Takže čau. Já tě vítám u dalšího fanvlogu, neboli vlogu z práce. Dnešní vlog bude trošku zajímavý a odlišný tím, že to bude takový mix. Jelikož teďko prostě nebylo moc co dělat na polích, protože pršelo. Takže jsem dělal všechno možný. A hodím vám sem dneska, jak jsem umýval traktory 6R a 933 Fenda s rozmetadlama po tom, co jsme házeli močoviny. Když bylo mokro, takže byly pěkně zabahněný. Pak si sem hodíme opravu nebo výměnu šroubu, který se ustřík tady na podryváku, který teď tahám. Je to ten Kvivoň, 3 metry. Takže to si sem pak taky hodíme. No, budete mít kousek ježdění tady, ale tady toho není moc vidění, protože se tady už blížím jednak do konce a jsou to všechno strašně malinký kousky. My tomu u nás říkáme kouskyáda, jsme upřítočná. To jsou všechno políčka, které mají zhruba kolem hektaru, některý míň, některý trošku víc, ale jenom mírně. Taky vidíte, že to pole jezdím trošku jinak tady to. Jedu od kraje ke kraji a přiřízení možná chtělo. Tak a budu ho jezdit na aktivní křivku nebo adaptivní křivku, protože je to pole ještě ke všemu do zatáčky a do špičky. To je takový trojúhelník, ale se zatáčkou. Když jezdí tady rovně, tak bych si to pole akorát tady zbytečně rozdělal jakoby navíc menších. Takže to budeme si takhle. Stejně jako kdybych s tím dělal souvratě. Teď máme tady teda opět klasicky takový speciální cenzuru, hadr přes zrcátko. Stejně jako to bylo například ve vlogu zmulčování se sedmičkou starou. Klasika, tady to zrcátko nebude otáčet. Jinak to, co teď podrejvám, tak to měla být řepka. Jak sami vidíte možná, tak jako řepku bych tady moc nehledal. Bohužel to tady nevzešlo, nebo vzešlo, ale bídně. Něco bylo sežrný od hrabošů. Jestli jak bylo trošku i sucho do toho. Prostě tady na těch malých políčkách se to strašně podepsalo a nic tady neroste. Takže to podrejvám na zimu. Tak zvedneme si podrejvák. Tady nějak také trošku otočíme. Jak pro ty, co se tolik jakoby nevěnují zemědělství nebo to neznají, tak ten podrejvák je nesenej. Čili spuštění nahoru a dolů je pomocí ramen. Teď jsem na ně kliknul, podrývák si jde dolů. Na jedničce v okruhu mám ovládání toho zadního válce. Čili pokud změním hloubku těma ramenama, tak musím doštelovat ten válec, aby to tak nějak takhle drobilo. Dělalo to hezkou práci, ničilo to ty hroudy. Mám zapnutý předek, čili 4x4. To se mi taky měl někdo ptal, co to znamená předek. Mě vůbec nenapadlo, že by to někdo jakoby nemohl vědět. Prostě jak jsem na to zvyklej, tak předek je 4x4. Čili běží jak přední náprava, tak zadní náprava. Standardně, když ten předek není zaplej, tak traktor je poháněný zadní nápravou. Proto se tomu říká předek, že se k tomu k té zadní nápravě přidá i ta přední. A je to hezky. Jezdím teda na navigaci, jak jsem říkal, akorát na tu adaptivní křivku. Čili traktor kopíruje. Není to jakoby přímka rovně. Ale teďko to pípá, že se blíží konec. Já už ho vyhodím.
Dojedu si to sám, protože není potřeba, aby mi to řídil on. Tak, sedneme to, otočíme na jednu stranu, jedeme na tu cestu, zvůrem si. Traktor má plynulou převodovku, jmenuje se to IVT. Je konečně variabilní v překladu. Čili si to plynule řadí tak, jak potřebuje. Jak teda strašně pršelo. Padlo i dost milimetrů. Teďko teda z hlavy úplně nevím kolik, ale bylo to dost. Čili já jsem teďko týden jsem vůbec nejezdil. Byl jsem na farmě, myli se stroje. No, opětovně hej, vláček, čili trať Kladno Praha. Tamhle nějaký soukromník orá s klásem a sneseným pluhem. Dneska jezdí docela dost strojů tady ve okolí. Jezdila tamhle vedle mě 70 s rozmetadlem. S takovým tím malým trichtýřkem jenom. No ale půl čtvrtý. Já tady dodělám tady ten poslední kousek tady z těch, co tady jsou, co budu dělat. Ten na některý, na pár teda jako ta řepka vyšla. Takže se nechá, nebo se ještě počká třeba na jaro, jestli vůbec jako přezimuje. Pak se uvidí. Tak. No a já tu soubraci tady potom vycouvám spolu tam s tou. Abych to pole uzavřel, jdem si navigaci, dáme to do země. Ani si teď nedávám ruční plyn tady na těch kouskách, protože třeba kdyby tam byl nějaký kámen dole nebo skála, protože tady jsou. Ne, já ty pole ještě tolik neznám. Tak jezdím na nožní, abych prostě rychle zareagoval, jenom pustil ten plyn, zvednul to a minimalizoval tak možný škody. Docela dost lidí si psalo, že chtějí vlog z té 8530, tak aspoň takhle teďko něco. Říkám, namícháme to ještě s těma záběrama. Občas někdo píše, jestli bude nějaký vlog z té opravy, tak můžete jako opravu brát tu výměnu nebo nandání toho šroubu, který se ustříhnul. Já ho tady někde můžu i ukázat. No, mám jich tady pěknou sbírku. Ten šroub prostě slouží jako pojistka. Pokud je na něj kladená velká síla, tak praskne a tím pádem se nic nikde neurve. Dá se novej šroub a můžu jezdit veselé dál. Má to svý výhody takhle, ale i ty nevýhody. Takže pak mi prasknul ještě jeden šroub a celou tu radlici jsem nebyl schopný vůbec vrátit zpátky. Musel přijet kolega s velkou palicí, s kladivem, aby se mi pomohl to tam vrátit. Tady kam nebyl jsem vůbec schopný to tam já osobně dát. Skákal jsem na ní. Bouchal jsem do ní malým kladivem, co jsem tady měl v kabině. Všechno marný. Ani prd. Prostě vůbec to nešlo vrátit, takže nakonec přijel kolega. Dali jsme ji tam. Palici mi tady nechal, takže tady vozím ještě veliký kladivo. Kdyby náhodou
tady na tom kousku snad jako skála dole moc není, nebo je hloub, než jezdím, takže se teoreticky nemělo nic stát, ale člověk nikde neví a je lepší na to být připravený, než muset někoho znova volat. Chci vám moc poděkovat za sledovanost, za to, že na to koukáte. Vy píšete na Instagram, na Facebook, kam jsem teďko mimochodem dával, byl jsem fotit kolegu Péťu, který tímto zdravím spolu s Bačou. Byl jsem fotit jak orá, takže na Facebooku najdete fotky, dával jsem i na Instagram jednu. Forma s John Deerem 8R. To bylo naše 8R-ko, tak tady už se to zvednem. Já se tady otočím. Teď už to bude do klínu, budu to zvedat na tom kolejovém řádku, který tady je od postřikovače. Abych to měl tak nějak rovnoměrně. Jo, tady vidíte tu stopu od toho postřikovače. To budem dávat na ní. Otevřeme si navigaci teď klidně už. A dáme to do země. Tady si vyjezdíme jenom ten přední klínek, srovnáme tu zadní souvrať tady, zavřeme to spolu s tou zadní a bude. Dále chci pozdravit Tomáše 32HD, kluky z Traktorka Videos, Aleša a Ondru, který mě taky minule zmiňovali ve videu ze siláží, díky moc. A ještě zdravím všechny ostatní, co si ať už píšou, nebo všechny ostatní, co točí farmlogy. Je nás víc a víc. A vyjdu. Zvedneme to. Navigaci už můžeme vypnout teďko. Vedneme to. Teď se otočíme. No, teď se trošku dotkneme strniště. Jde, my už stáváme jedno zasetý, někdo tady ještě má strniště soukromící. Každý dělá tak, jak může. Jestli to budou vodat až pod jařinu. Třeba budečmen. To je dost možný. Tak. Já jdu dělat ty souvratě. Tímhletím se s váma teďko rozloučím. Díky moc za sledování. Užijte si zbytek videa, záběry, mytí, v uvozovkách opravu. A spolu se vidíme zase u dalšího videa. Takže díky moc. Pokud tě něco zajímá, komentuj, sdílej. Budu rád za každý like. Kdo ještě nemá, tak odběr a zvoneček. A uvidíme se. Takže díky moc a čau.
Dneska tady máme 8530 John Deera. Zatím mám podryvák Kvivoň. A máme tady jednu poruchu, nebo poruchu, problém. Máme tady volnou kradlici, která se, střihnul se tam šroub. Mám tady novej. Takže vám ukážu, jak se to tam dává. První kradlici vezmem. Dáme tam šroub. Tak nějak takhle. Pnu zhruba velkou matičku. To je jako podložka. Jednu normální matku. Tu tam normálně chytíme na závit. Když se mi to povede. Občas je to trošku problém. Tak, tam. Trošku to tam našroubujem. Zase si to chytnem, trošku si to poposadíme, ten šroub. Tak. Jak budem točit tou matkou. Jen prostě dám levou, když jsem pravák. Tak. Matku tam teďko natočíme, co to půjde. Takhle ručo fučo. Tak. Vezmem druhou. Která bude potom fungovat jako kontramatka. Chytneme si ji tam taky. Zvedneme to. Šroub tam dorazíme, co to jde. Se to trošku dotáhneme rukou. Já zbytečně se nevylejzala zpátky. Ta radlice, ona se pak vrací. Tak, dobrý. Tu kontrolu tam taky trošku natočíme. Vezmem si 2x24, jednou mám klíč, jednou mám rášnu, zkontrolujeme si jo, na utahování, chytneme si jednu matičku, sorry, a utáhneme to. Já si tady to ještě dotočím tu matku, kdyby mi nezajel, abych si pak tady nemusel někam šahat, až to pak člověk nedostane. Tak, a utahujem, co to jde. Co to jde? No, že bude s tím traktorem, dobrý. Natočíme nám tu druhou. Chytneme si ji klíčem. Táhneme ji taky. Tak. No. Nějak hýbe celý klíč. Aby ten hrt urval, ale... Tomu se nedostaneme. Dostaneme, to je dobrý. Tak, kontramatku mám taky utaženou. A je tam holka. Zase konový. Můžu se jít dát vyprávět.